Takže děkujeme. A už tady vidím Indiány. Takže to bude určitě mateřská škola Křemílek, Květa Korítková a Indiáni v Křemílku. Tak račte na plác. Chvilinka, než budeme mít hudbu. Hudbu můžou pustit? Jirko, můžeš na to?
mateřské školky Křemíle. Děti, pojďte si sem pro odměnu, byli jste úžasný. Ještě budu zamknout.